Letošním tématem Dizembloku je jídlo. Jsme byli oslovení víceméně jako scenografové. Jsme vlastně zareagovali na to téma po Česku. Taková jako uvozovka cukrárna, kde se nabízí vlastně v té vitríně jako to nejlepší a to nejsladší, nejvonavější, nejbarevnější. Struktury kamene nebo dřeva občas opravdu připomínají různý ty polevy a šlehačky. A nebo aspiky, tlačenky a salámy a mozaiky. Jde tam hlavně o takovou zábavu nebo show. Větrník. Já mám rád jako žlutkový řez třeba, nebo kokoska. Jo, kokoska je taky super.